Vidím, že jste tady dneska spolu, ano. Takže máte jako dámskou jízdu, vidím, dneska do Varů. Máme dámskou jízdu. Muži jsou doma a my jsme se rozhodli, že prostě je důležitý jednou za rok mít opravdu čas takhle pro sebe a jo. Jsme za to hrozně rádi. To je úžasný a máte krásný šaty, jste nádherně oblečený. Odkud máte šaty? Já už jsem vám řekla, odkud je mám. Já mám šaty Ellie Saab, který to jsem jako vlastně poctěna, že jsem se je mohla vzít na sebe. Mám úplně úžasný šperky Messika Paris. Paris. Já mám teďka jako francouzského přítele, takže mám ten francouzský přízvuk. No a kabelku mám Bulgari a jsem teda strašně šťastná, že se to takhle všechno povedlo a cítím se úplně dneska jako královna. A tak to má být. Já teda musím říct, že mám přímo na tento festival, na tento koberec, na tuto večerní příležitost, děkuji, příležitost, my se známe od 18, takže už je to takový zajetý vztah, příležitost od Taťány Kovaříkové, takže já jsem tady jako poctěna, že mám tady ty krásné šaty od ní, které mají tady tu mašinbank, šperky mám Alo a zároveň musím ještě poděkovat Honzíkovi Pokornému, který mi celý ten outfit jako složil, takže já jsem spokojená. No máte volný šaty, záříte celá, je to krásný. Já jsem chtěla právě tady ten směr, protože jsem ho ještě nikdy neměla, já vždycky nosím úplný věci, takže mám ráda, když to je i změna.